Augustiniánská rezidence v Šardicích letos už po osmé hostila děti i dospělé, kteří přišli druhou dubnovou neděli zapudit zimu a přivítat jaro. Jsme v Šardické rezidenci a jsou tady jarní tvořivé dílničky pro děti a pak je tady takový mini trh místních výrobců, kteří nabízejí své produkty regionální. Jsou to všechno Šardičané? Ano, jsou to všechno Šardičané. Máme tady dvě paní, které vyrábějí nebo pečou perníčky, pak jsou tady dva výrobci sýrů, pak jsou tady paní, které se zabývají výrobou čokolády a takové drobnosti pro děti, sladkosti. Proč jste se vůbec rozhodli tuto akci pořádat? Tak my jsme před lety, asi před 10 lety, byla zrekonstruovaná tady tato augustiniánská rezidence a vlastně tady tyto programy, které jsou v této rezidence, slouží k tomu, aby ta rezidence vlastně ožívala, aby se sem vracel ten život, aby lidé k ní získali kladný vztah tady k těmto prostorům, aby se sem rádi vraceli. V nevelkých, ale za to vkusně zrekonstruovaných prostorách rezidence, která od poloviny 18. století sloužila jako letní sídlo brněnského řádu augustiniánů svatého Tomáše, mohli lidé nejen ochutnat spoustu dobrot spojených s Velikonocemi, ale také si ozdobit kraslici nebo si vyzkoušet pletení pomlásky z vrbového proutí. Co jste si dneska připravila? Medové perníčky, vlastně takové polívané anebo takové jednoduché zdobení. Jak dlouho se tomu věnujete? Asi tak 10 let, ale 5 roku intenzivně. Je to vaše obživa i? Ne, je to takový koníček, je to taková radost. A jsou nějaké trendy třeba ve zdobení? Tak já si vždycky jakože něco vyhlídnu, co je novýho a podle toho se jakože řídím nebo snažím se přizpůsobit, takže každý rok vlastně ty perníčky jsou jinačí, jo, že nejsou to, co bylo loni, předloni, předpředloni, je to pokaždé jiné. Co jste sem přivezl dneska? No, tak mám tady svoje domácí výrobky, klobásky z vepřového ovčího masa, kozí sýry, uzené čerstvé a kraské čerstvé sýry, oštěpky. Všechny ty zvířátka máte doma? Ano, ty ovečky venku, vlastně to je všechno moje. A co děláte nejradši a nejčastěji? Nejradši dělám klobásky, to je rychlé, ale sýry samozřejmě, to je moje taková záliba, ty sýry. Děláte spíš čerstvé sýry, anebo potom nějaké ty uzené, jak jsou oštěpky a tak? Spíš dělám hodně uzené, dělám. Uzené jako čerstvý taky, ale uzené a hlavně korbáčky dělám. Jak se to vyrábí? Všechno ručně. Je to složitá receptura? No je. Já dělám vlastně starý zastaralý způsob slovenský. Vlastně jsem na učení jsem ve Slovensku, takže mám vlastně takový vlastně bez chemikálií. Je to vlastně vyloženě mlíko a syrovátka. Děti ze Šardické základní školy každý rok vynesou zimu a obrazně ji hodí do potoka. Letos ale k potoku jít kvůli dešti nemohli a tak jí zaspívali veselé písničky a vynesli jí ze vrat rezidence. My jsme s dětmi Radešek připravili tradiční vynášení zimy z vesnice, z obce, ale bohužel, protože přišlo krásné jarní počasí a déšť, tak jsme museli jenom improvizovaně zaspívat na schodech a zaspívat tradiční písničku Radujme se, veselme se. Takže byla to mokrá varianta? Byla to mokrá varianta. A jak dlouho nacvičujete? Tohle vystoupení není potřeba nacvičovat nějak zvlášť dlouho, protože je to tradiční věc a děti si to pamatují z předešlých let, takže jsme to zkoušeli asi dvakrát. A musím říct, že když jsme zkoušeli ten průvod, který se jde k potoku, aby se tam mohla ta smrtka vyhodit, tak i v ten den, kdy jsme to zkoušeli, pršelo. Většina výrobců perníčků, sýrů, tradičních slovenských oplatek i čokoládových pralinek se vítání jara účastní pravidelně. Každý se ale vždy snaží přijít s něčím novým a neokoukaným. Dneska máme teda navíc novinku košíčky. Máme tady meruňkové, višňové, borůvkové, ostružinové a slaný karamel. Co nejvíc frčí na Velikonoce? Na Velikonoce tak asi figurky. Figurky, děti prostě když to vidí a potom tady ty naše nálepky, co na to dáváme, tak vlastně tam jsou zajíčci, vajíčka a všechno to, tak všechno, co má velikonoční motiv prostě. A kolik vlastníte už formiček na čokolády? My to děláme všechno ručně, takže formičky žádné. Formičky vlastně jsou jenom na ty zvířátka a na ty odlitky vajíček a na to, jinak je to fakt všechno ruční práce. Jak se to vyrábí? Těžko. Zatímco dospělí většinou nakupovali nejrůznější dobroty a maličkosti pro kolegyníky, děti se zabavili při zdobení vajíček. Co jsi tady dneska tvořila? No, vajíčka. A jak jsi ho ozdobila krásně? Různýma zajíčkama a páskou. A těšíš se na Velikonoce? Jo, moc. Přijde hodně kluků? Nevím. A co loni přišlo? Jo. Já jsem si vybrala různé zajíčky a ještě lepidlo, kterým se mámě ušpinila nové sako. Ježiš, no tak to musí mít radost, mamka. Jo, musí. A doma taky tak zdobíte krásně vajíčka? My máme od minule.